Máme jeden nešvar, ten je prostě hrozný. Outdoor, to, no, že jo? To je jako špatně. To je špatně, prostě outdoor má svý místo a tam se má nosit. Byli jste někdy v Liberci? Jako byli, ale... Já jsem z Liberce totiž a tam jako fakt nic jiného nevidíš. Fakt, než ale zase hrvek. Tam je to ještě trošku no, pochopitelný, že jo? Vy to tam máte lanovkou na ještě, jo? To je... Na něj. Ale pak, když se projdeš po Andělu a potkáš tam prostě x jako bund... Tam už to neobhájí, že jdou nějaký tam hory. Tam je to blbě, no. Tady od vás kopce to... jedině, ale... Ne, jo. Jako outdoor určitě patří jako do českých šatníků, to je v pohodě, ale musíme ho nosit tam, kam ho máme nosit. Ono, přesně, vždycky to není o tom, že jako špatný ten sortiment. Outdoor je skvělej a když jdu na procházku, když jdu někam, kde se to hodí, jak je to skvělý, špatný je prostě jenom si vzít podle mýho, z modního hlediska, bundu outdoorovou do kina, do divadla. Tak jako...